Páni a dámové, nachystejte nové plíny. Je tu pařád 13. Konečně dobrá záminka být bílej jako upír. Dneska si povíme o pár hrách, které jsou hned za rohem. A tou první z nich je špínou tlející, v jeskyni se hřející Far Cry Primal. Máme tu z téhle gamesy konečně nějaké záběry. Takže je to fakt, nedělaj si z nás srandu. Vyměnili jsme střelné zbraně za luk, auta za vlčího kámoše a vystřelovací hák za kus provazu. Říkal tu někdo pravý opak inovace? Ne, vážně, jaký antonym od inovace? Dinovace. No, zas tak hluboko do minulosti jsme nešli, takže přerostlých ještěrek se snad bát nemusíte. Já se spíš bojím, aby se někomu po těch kulkách a gumách nestýskalo. Jak moc dobrý je tento výlet do mezolitu, se dozvíme v březnu příštího roku. No jo, někde ubylo a v Dying Light zase autíčka přibudou. Čeká ho totiž Datadisk The Following, od kterého nyní máme taky herní záběry a přesné datum vydání. Objeví se i obrovské množství terénu, na kterém budete moci svoji plně upravitelnou káru prohánět po mrtvolách oživlých mrtvol. Jo, a kuše. Protože proč ne? Si přečetli v horoskopu na rok 2016, že tohle období bude ve znamení tětiv nebo co? Overwatch je sci-fi a taky tam tejpek střílí z luku. Přestřeluje se tam s mechama, co mají rotačák, Kriste pane. Století technologického pokroku se můžou jít vyspat. Fuck you, olovo. My máme rádi klace, který je spojený provázkem na obou koncích. No, kde jsme to skončili? Jo, Dying Light The Following vychází 9. února 2016. A pokud jste jako já, že jste nehrál ještě ani původní hru, můžete si pořídit Enhanced edici, kde to dostanete všechno dohromady plus vylepšenou grafiku. A to se vyplatí. A máme tu další mobu. Každá firma, co má něco společného s hrama, musí mít vlastní mobu. Protože všechny herní společnosti založily iluminátský pak, aby tímto žánrem šířili nenávist po celém světě. A nyní je na řadě Epic Games se svým titulem Paragon. Ty vole, počkej. Co jsem to tam viděl? Přetoč to. Ježiši. On je tam zase. Zase Luke. To si ze mě děláš prdel, ne? Kdy tam byla i nějaký marňák, co vypadá jak Bionicle z 3. tisíciletí, co mu jako chce udělat, způsobit mu smrtící základ smíchu? Oho. Tyhle cinematický trailery, vždycky to vypadá tak nablízkaně, ale se samotnou hrou to nemá nic společného. OK, tohle vypadá zajímavě. A zajímavá mi přijde i myšlenka, kolik lidí to rozjede. Ale tak hej, jestli to bude jen pro drahé stroje úspěšných lidí, kteří prej bývají pozitivnější, tak se člověk nebude chtít z té komunity zabít jak jinde. Pokud máte zájem, můžete si koupit Early Access náře, nebo si počkat na Open Betu, která bude v létě. Všechno až příští rok, viď? No máme tady něco, co bude už tenhle prosinec. A to je velmi očekávané korejské MMORPG Black Desert Online, které, když to řeknu laicky, je něco jako kdybyste zkombinovali WoWko a Mortal Kombat. A The Sims, protože ten editor postav je fakt přehnaný. A co tu máme tak brzy? Uzavřenou betu. Ale nebojte se, třeba vás vyberou, když se přihlásíte. Nebo si můžete za zhruba 2,5 tisíce korun koupit Conqueror's Package a nechat se najmout jako beta tester za vlastní peníze. Beta bude trvat od 16. do 22. decembra. Pošlete pohled. OK, to by bylo z herních novinek všechno. Já bych vám chtěl ještě něco říct o soutěži, o které jsem mluvil v jednom z minulých dílů. Vydal jsem se na výlet do studia Očka,
kde mi poradili, jak zlepšit svoji tvorbu. Takže pokud vám tento díl přišel v něčem lepší, možná je to tím, že jsem se tam něco ohledně světel, kamery, střihu a zvuku naučil. Po konci tohoto workshopu jsem se setkal s výhercem soutěže, kde se měli psát co nejlepší důvody, proč se s mou maličkostí sejít. Tím šťastlivcem se stal Petr Štorek, který svůj příspěvek měl delší než všechny ostatní dohromady. Děkuji účastníkům soutěže za jejich sloh a pánům a slečnám z očka za jejich tipy a triky. Tak to už by bylo úplně všechno, mějte se hezky, užívejte si ty prosincové dny, těch tun sněhu, co jsou tam venku. Já se s vámi loučím a ahoj. Check this out.